Dobré odpoledne. Já vás zdravím z Itálie, kam jsme přijeli dneska na naše líbánky. A já už jsem se fakt smát, protože fakt to nebyl dobrý začátek. My jsme odjeli včera z domova asi v 1 hodinu ráno, takže jsem vůbec nespala ještě. A letadlo samozřejmě mělo zpoždění, takže místo v 10 hodin ráno jsme dorazili skoro ve 12 a teď už je asi 3:30 nebo 4 a my teprve jsme se dostali k autu. Prostě neskuteční problémy. Letěli jsme teda do Milána na letiště Malpensa? Malpens? Já vůbec nevím, jak to letiště vyslovit. Ale jsme oba naprosto zdrchaný, unavený. Totálně jsme minule i check-in. Ej, kupa sraček! Sorry. No worries. Totálně jsme prostě minule check-in, takže doufáme, že nás snad ubytujou trošku později. It's a press button. Yeah. Ale konečně máme auto, asi po 4 hodinách na letišti, od týdne, co jsme přistáli. Takže to je super. Už je to druhá společnost, od které si půjčujeme auto, protože ta první akceptovala jako depozit na auto jenom kreditní karty. A Mark měl jenom debitní kartu s sebou. Což vůbec nechápu, protože prostě debitní karta, ty peníze jsou vaše, kreditní karta, ty peníze vaše nejsou. Ale takže tak. A samozřejmě byl totálně neflexibilní, nedalo se to ani jakoby přebukovat na moje jméno nic a když jsme se snažili kontaktovat tu společnost jakoby telefonicky, tak to nikdo nebral asi hodinu a potom nás to vždycky ukončilo ten hovor, takže totální tragédie. Ale nakonec jsme teda si půjčili auto od jedné společnosti. English? Is it possible to move to that space just there? Who, me? Yeah, do you mind? Yeah? We are leaving now. We're leaving in a minute. That's fine, it's okay. Just we're taking this car. Yeah. But we're dropping our car. So ideally we could use your space to put our car into. Yeah, okay. I need just 1 second to figure out where I'm going. Okay, that's fine. Yeah. Spare space there, if you could just move over for us, that'd be great. Thanks. Jesus. Well, no, so he's gonna have to wait. Okay, where are we going? I don't know. Because this doesn't have directions. Okay. You're gonna stay there. Yeah, you need to fucking stay there, right? Send you me. I don't know where am I going. Okay. Head northwest. Yeah. Let me have a look. So that's us, eh? Yeah. So the SP1. Alright, we're in a car. No. Takže konečně se snad dostaneme na ubytování, máme před sebou ještě asi 4 hodiny jízdy autem teda. A tady jsou nějaký netrpělivý lidi, nebo já nevím. Jako 360 parkovacích míst, ale oni potřebují zrovna to, z kterého my odjíždíme za minutu jako, a potřebují teďka. Nic, už chci sedět u bazénu. Dobré ráno, tak já už vás zdravím z Toskánska a asi bych měla tenhle vlog začít úplně od začátku, nebo znova. Protože včerejšek se fakt nepoved. Prostě se pokazilo a nešlo vůbec jako nic. A prostě všechno se opět pokazilo. Takže jsme dorazili sem asi v 9 hodin večer, už byla úplná tma. Úplně vyčerpaný. Markovi není úplně nejlíp. Má prostě jako klasický nachlazení prostě. Ale samozřejmě řídit 4 hodiny ještě z Milána prostě tomu asi úplně nepřidalo. A no, vůbec jsme nespali samozřejmě, takže já jsem spala asi po 38 hodinách poprvé včera večer. Takže žádná ideálka. Ale dneska je teda pondělí ráno. A sorry za ten hluk. Mark parkuje auto ještě, protože si jel do města koupit nějaký paralel a tak.
No, ale my jsme teda kousek od městečka San Gimignano, myslím, že se to vyslovuje. A já jsem teda původně chtěla pokusíček dál, k Montepulciano, myslím, že se to jmenovalo. No, ale my jsme trošku zaváhali a už to ubytování tam nebylo dostupné. Takže ono je to asi úplně jedno, to Toskánsko je prostě nádherný, úplně všude. No, takže jsme tady kousek od tohohle toho městečka a dneska jsme se rozhodli, že se půjdeme podívat spíše jako takhle po countryside, že uděláme jako road trip přes Volteru a do Pisa a zítra půjdeme do Florencie. Je teda trošku škoda, že jsme ztratili ten včerejšek, ale nedá se vůbec nic dělat. No a já jsem si řekla, že vám nepůjdu ukazovat naše ubytování, protože jsme udělali hrozný bordel tady. No ale ukážu vám ten krásný výhled. Ale je tady i bazén a ono by se mělo udělat hezčí počasí pozdějc. Má být asi 25 stupňů dneska a sluníčko odpoledne. Takže možná a no prostě takže tak. Vůbec nevím, nemáme nic extra teda v plánu. Já potřebuji kafetero. Koupil jsem něco na snídaní, ale nemáme kafe. Takže asi první zastávka bude prostě někde na espresso. V mém případě spíš asi na cappuccino nebo tak. No a já už jsem si dělala make-up a všechno, takže se akorát půjdu teď oblíct. Ale prvně vám ukážu ten krásný výhled. Takže my už jsme teďka dorazili do Voltery. Zase jsme nějaký komplikace s parkováním. Ale už je to snad vyřešený. No a teď se jdeme někam najíst. To je hlavní věc. My jsme neměli pořádný jídlo už asi ve čtvrtka od večera, pondělí. Takže něco nutričního. Já mám tady hroznou chuť na něco ovocného. A už jsem zadýchaná. Moje fyzička je prostě naprosto mizerná. Takže my jsme si dali oběd ve Voltéře, trošku se prošli malinkýma uličkama. Našla jsem obchůdek, který teda vůbec nepamatuju ten název, ale slečna byla naprosto skvělá a s takovým naprosto úžasným prostě módním stylem, že prostě během 30 sekund vám tam vykouzlila prostě asi 6 outfitů prostě z toho, co se vám líbilo. A tady jsem tam odešla s jedníma šatama teda. A líbilo se mi tam víc kousku, ale asi by nám nezbyly peníze na zbytek dovolený, kdybych si koupila všechno, co se mi tam líbilo. Fakt je super obchůdek. Teď už
zase na cestu. Teď se zase vydáváme na cestu a jedeme do Pisa. Mark prostě chce fotku s tou, s tou věží. Klasickou. And that you just want a picture with Pisa Tower. A ještě jsme byli teda na obědě v takové restauraci, taverně, kde teda to jídlo bylo naprosto skvělý. Úplně suprový porce, že prostě jsem snědla všechno, ale zároveň nejsem přežrana. A já jsem si dala nějaký těstoviny s cuketou a rikotou. Tady jsem si myslela, že to bude jako relativně těžký s tou rikotou. A bylo to naprosto lehoučký. Takže nemůžu vynachválit. Já zkusím třeba, jestli to najdem někde na mapě, ten obchůdek a tu restauraci. Tak vám to dát do popisku. I've said it many times, I know. I would change my ways, I know for sure. When all the crows decide to meet, they settle down beneath my feet. I've got it right and I got it wrong, but I learned my lesson hanging on. Come sit here with me by the fire and let it go for a little while. So be here as the night starts falling. Let my fingers walk over your head. We got nothing to be scared of. I'd rather be with you than by myself. Now all is in your hands. Tak my už jsme zpátky na ubytování. Byli jsme tedy po voltaře ještě v Pise. To bylo hrozně fajn. A Mark prostě hrozně chtěl fotku no, s tou padající věží. Nebo s tou křivou věží. Grazie mille. Grazie, grazie. Snažíme se naučit pár italských slovíček. No a teď akorát si dáme ještě skleničku proseka a tady je prej 700 metrů od ubytování nějaká pizzerie nebo restaurace, něco takového, vůbec nepamatuju teď. Takže se tam asi vydáme pěšky, aby mohl si Mark dát i nějaký víno, protože on je tady teda limit, ale prej asi jedna sklenička vína. Takže tak. A Mark jde teď ještě rychle, se tady zeptal na ubytování, jestli může lítat dronem tady, jakoby oni tady mají olivový stromy a krásný výhled právě na Toskánsko. takže jde trošku lítat. So we're about to get into San Gimignano, and this is where I got stuck yesterday, in the car, trying to go out there, but
The balustrade was up because you're not supposed to drive your car here because this is not the main road. This is for residents only. And I had to turn the car around here to go back the way we were about to walk, where again, you're not supposed to drive your car. Especially if you're a tourist. I couldn't get the fuck out of here yet. So we're going to retrace my steps. So yes, if you come this way, I'll show you where else I was with my car yesterday. You shouldn't be. So this is where I continue to drive up to San Gimignano. And they were looking at me all funny because it's actually a one way going down that way. And the tourist marker here was driving up this way. Into the square. Dobré ráno. Tak, jak už jste asi viděli, my jsme se dneska až akorát zastavili San Gimignano. A teď už jsme na cestě do Florencie. A pak ve 3.30 máme ochutnávku vína, asi 30 minut od Florencie. Takže my už jsme ve Florencii a akorát jsme nevěděli vůbec, jak udělat rezervaci do toho domu, kde žili Medici. No ale vůbec nám to nedařilo online, no ale mají tam místo, takže jdeme za 20 minut, tak si tady ještě rychle dáme další espresso, což je dneska asi nebudu spát. A potom se půjdeme podívat dovnitř. Nevím teda, jestli budeme moc natáčet dovnitř, asi ne, ale no, uvidíme. She wants to do a video of you staying in front of the house.